Nová dimenze zábavy v Hradci Králové. Klub La Fabrik na Pospíšilově třídě. Zažijte to taky. Koncert měsíce. Marek Ztracený v klubu La Fabrik v Hradci Králové 28. února od 21 hodin. Ahoj, tady Marek Ztracený. Všechny vás zvu na koncert 28.2. v klubu La Fabrik v Hradci Králové. Těšíme se na vás, bude to stát za to. Čau. Najdeš nás na Facebooku nebo na partyclubs.cz.